Běda českému národu, nenajdou-li se zločinci, kteří zavraždili zastupujícího říšského protektora generála Heydricha. Běda, běda, pravím třikrát. Chvíle je vážná a pro český národ uzrála až do zoufalé osudovosti. Na záchranu českého národa potřebují jen několik slov, která umožní dopadení pachatelů. Zaručuji se, že ten, kdo nás přivede na stopu oněch vyvrhelů, třeba by byl vinen, dostane milost. Ručím za něho i za jeho rodinu svým slovem a životem. Takové a podobné výzvy uslyšeli 10 000 lidí na velké manifestaci 12. června 1942 v Brně a v příštích dnech pak také v Táboře, Plzni i dalších městech. Druhého dne se stejné apely objevovaly na prvních stránkách protektorátních novin a jejich autorem byl ministr školství a lidové osvěty Emanuel Moravec. Ten sice nebyl mezi členy protektorátní vlády, kterou 9. června v čele se státním prezidentem Emilem Háchou přijal po Heydrichově státním pohřbu v Berlíně sám Hitler a neslyšel tudíž na vlastní uši jeho výhrůžky, jak necouvne ani před nejkrvavějšími opatřeními proti českému národu, nebudou-li atentátníci chyceni nebo vydáni. Za to si ho hned poté zavolal na koberec rezortní kolega Goebbels. V Berlíně jsem dobře poznal, připomíná potom Moravec při každém svém vystoupení na protektorátních náměstích, jak je chvíle vážná a jak pro český národ uzrála až k zoufalé osudovosti. České novináře si zase 11. června, tedy druhý den po lidickém masakru, předvolal státní tajemník K.H. Frank. Máme svou poslední možnost, stálo pak v mnoha listech druhý den. Pochopí-li český lid, co se tu od něho žádá, pomůže-li odkrýt a zničit vnitřního nepřítele, pak přispěje k tomu, aby osudová otázka, jež nad námi visí, zda žít či nežít, dopadla pro nás dobře. Nacistická propaganda pozměnila svůj objekt působení. V sázce už nebyly jen životy rodin podporovatelů, agentů, ukrývajících zločince. Ale chtěla na ně svalit odpovědnost za osud celého národa. Stupňovaný proud výzev, štvanic a prozeb natahoval jejich nervy na skřipec dilematu. Buď nepodlehnout a muset přihlížet, jak mstící se lavina smrti pohlcuje stále další cynicky vybírané oběti, nebo se sklonit před falešnou taktikou Němců a kolaborantů, útočících na citlivý bod svědomí. Zachraňte národ, vydejte pachatele, tím ale také sebe i všechny ostatní z vašeho okruhu. I po necelých 3 týdnech od atentátu byly v největším pražském obchodním domě stále vystaveny různé předměty zanechané na místě činu. Jejich fotografie se promítaly v kinech před týdeníky, vycházely v novinách a byly vylepeny na plakátech. Protože parašutisté měli falešné průkazy s brněnským razítkem, všechny tam vydané dokumenty podléhaly nejpřísnější kontrole. Všichni lékaři v protektorátu museli písemně potvrdit, že neošetřovali muže s poraněním na obličeji a oku. Mohl by to být Jan Kubiš. Mezi těmito podpisy nechyběl ani ten od oční lékařky Milady Frantové, popravené v říjnu 1942 v Mauthausenu, právě za Kubišovo ošetření. Četníci také obcházeli rodiny a vyžadovali podpis na prohlášení, co vědí o nalezených předmětech a vzhledu atentátníků. Navíc každý muž starší 15 let byl povinen se policejně hlásit. Žádné z těchto opatření však nepomohlo zvláštní vyšetřovací komisi pohnout se z místa. Ani denní salvy na Kobyliské střelnici, ani děsivá zpráva o Lidicích, ani 20 milionů korun vypsané celkové odměny. Prvních 10 milionů nabídl Berlín a se stejnou sumou se v zápětí přidala i protektorátní vláda. Stopu nepřineslo ani prověřování 300 anonymních i podepsaných dopisů. Podle znění pozdější závěrečné zprávy zvláštní komise vědělo o úkrytu parašutistů až 14 osob. Přesto se nikdo z nich četníkům ani na gestapu nepřihlásil. Při zvažování možností, kam při probíhajících vražedných prohlídkách ukrýt 8 parašutistů z různých výsadků, kteří se v den atentátu skrývali na několika místech v Praze, padla už 28. května volba na pravoslavný chrám Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Ačkoliv ani zdaleka nebylo po ruce základní vybavení pro kryptu, ještě téhož dne v podvečer se jako první do kostela přesunul Jaroslav Švarc z výsadku Tyn.
V průběhu příštích 2 dnů ho následovali další. Nejdříve Jan Kubiš z Antropoidu a Josef Valčík ze Silveru A. Potom dvojice z výsadku Bioscope, Josef Bublík s Janem Hrubým. A také velitel Out Distance Adolf Opálka. Jako poslední se kaplanovi Vladimíru Petřkovi představil 1. června Josef Gabčík z Antropoidu. Zbývající z pražské osmičky parašutistů Karel Čurda ze skupiny Out Distance se o předvedení do kostela nedověděl a 28. května odjel z vlastního popudu vlakem do Třeboně a odtud pokračoval pěšky až k rodné chalupě ve Staré Hlíně, kde se skryl u své staré matky. Byť se v době neustálých kontrol a razií ukázaly prostory chrámu jako relativně nejbezpečnější skrýš, ukrývaní se přesto necítili dobře. Je pravděpodobné, že po několika dnech začalo napětí a děs z teroru nacistů pomalu rozleptávat sílu jejich nervů. Slyšeli o lidicích, dostávali noviny a pročítali dlouhé sloupce popravených, mezi nimiž nacházeli i své známé. Jen někteří z nich se výjimečně dostali na krátkou chvíli ven z úkrytu a Kubiš se jednou vydal za lékařkou doktorkou Frantovou. O skutečných pocitech 7 nedobrovolných obyvatel krypty, jejich různých úmyslech, však nemáme žádné svědectví přeživšího. Proto je třeba brát s rezervou i tradované úvahy o plánech na způsob jejich odchodu z podzemí, jejich případné nové ukrytí. Ty skromnější nápady zahrnovaly jejich přemístění k příbuzným některých jejich dosavadních ochraňovatelů a ve hře byla také i léčebna Ligy proti tuberkulóze. Pokud se týče způsobu jejich utajeného a přitom nenápadného odvozu z kostela, pak jedna verze mluvila pro policejní auto nebo převoz v sudech. Druhá byla ještě odvážnější. Měl to být pohřební vůz s rakvemi živých neboštíků. Akce měla být údajně uskutečněna právě v den, kdy nacisté úkryt parašutistů v kostele objevili. Dlouho po válce napsal své vzpomínky na vyšetřování atentátu na Heydricha někdejší šéf oné zvláštní komise Heinz Panwitz. Ač byl v mnoha směrech obtížen špatnou pamětí, dobře vystihl podstatu ďábelského nápadu, s nímž nacisté přišli v polovině června. Němečtí kriminalisté i zpravodajská služba došli podle Panwitze k závěru, že těm, kteří by byli ochotni z jakýchkoliv důvodů vypovídat, brání strach a starosti. Proto se rozhodl pro nátlak ve formě ultimáta. Podařilo se mi přemluvit Franka, chlubil se pan Vic, aby 15. června vydal prohlášení o amnestii s časovým omezením do 18. června 20. hodiny. Do té doby měl každý Čech, který se jakkoliv provinil, ujištění o zproštění trestu. A skutečně, v nedělním vydání protektorátního tisku se Frankovo prohlášení o zaručení beztrestnosti těm, kteří by policii uvedli na stopu atentátníků, na prvních stránkách opravdu objevilo. Pan Vic se ve vzpomínkách holedbal tím, že úspěch byl velkolepý a během 3 dnů přišlo přes 2000 osobních sdělení, z nichž velký počet přispěl k zatčení pachatelů. Skutečnost byla ovšem jiná. A když byl počet těchto udání jakýkoliv, k vypátrání parašutistů pomohlo jenom jedno jediné. A jeho původcem byl Karel Čurda. Ten prožíval na seníku rodné chalupy v jihočeské vesnici Stará Hlína od 28. května nekonečné mučivé dny a noci. Denně četl noviny a dovídal se o všech tragédiích, včetně poprav rodinných příslušníků Pechala, Mikše a Kolaříka. 3 kamarádů, s nimiž před několika týdny seděl na palubě Halifaxu při cestě z Anglie do protektorátu. V očích matky i sestry viděl stejnou otázku. Co s námi bude? 1000krát přemítal, co má dělat. Nakonec vzal od sestry papír s obálkou a napsal anonymní dopis na četnickou stanici do Benešova. Originál se nezachoval, ale po válce Čurda jeho obsah před soudem i při jiných příležitostech interpretoval z hlavy takto. Vrazi! Přestaňte vraždit nevinné lidi, nemohu se na to dívat, jelikož pachatelé jsou jistý Josef Gabčík ze Slovenska a Jan Kubiš, jehož bratr je na Moravě hostinským. Druhý třetí den prošťůral Čurda noviny, ale žádnou reakci Němců nenašel. Netušil, že benešovští četníci s hlášením na gestapo otáleli a táborská venkovská služebna gestapa se o jeho dopisu dověděla až 18. června. Mezitím však si i on přečetl v novinách Frankovu výzvu. Kdo, třeba by byl sám vinen, se přihlásí a pomůže dopadnout zločince, nebude se svou rodinou zastřelen, ale omilostněn a navíc odměněn. Na tuto návnadu nezabral nikdo z později více než 250 popravených lidí, na které se mohla Frankova nabídka vztahovat. Za to Čurda při svých nekonečných dilematech onu noc přesvědčil sám sebe, že už mu nic jiného nezbývá.
Sám pro sebe našel skulinku, kudy vyklouznout. Brzy ráno 16. června odjel vlakem z Třeboně do Prahy. Z nádraží však nešel přímo na gestapo. Cestou ztratil svou ranní jistotu. Pořád byly ještě 2 dny času do vypršení ultimáta. Vyhledal svého uchovávatele před atentátem v naději, že se u něho třeba ještě bude moci ukrýt. Nechali ho vejít, ale pak uslyšel. Není to možné. Co pak nechápeš? Zkus najít kluky. Někde přece jsou. Ne, tady už to nejde. Čurda už více nenaléhal a rezignovaně odešel. Bloumal ještě chvíli ulicemi ve středu města, jak víme z jeho poválečného výslechu, a v převládajícím pocitu beznaděje se definitivně vrátil k nočnímu řešení. Několik minut před polednem stál před vchodem pražské řídící úřadovny gestapa. Komisař Jantur po Čurdových prvních vzrušených slovech rozpoznal, že by tento vystrašený člověk mohl být ten, koho potřebují. A když bez váhání sáhl mezi několika přiloženými po té pravé aktovce Gabčíka a dodal, že je sám parašutista, byť se atentátu nezúčastnil a o úkrytu jeho vykonavatelů neví, byli o tom už lidé ze zvláštní vyšetřovací komise přesvědčeni. V rukou 2 zkušených gestapáků poté Čurda vypovídal od 4 odpoledne až do příštího rána. Řekl mnohem více, než si původně představoval. Všechno o Anglii a výcviku. Všechno o sobě a lidech, s nimiž se setkal po seskoku. Prozradil jména mnohých z těch, kteří v Praze, Pardubicích, Bělohradě, Plzni i jinde poskytovali pomoc i ubytování parašutistům. Tím umožnil gestapu průlom do obranných řad dosud pevného spojenectví na život a na smrt a svou výpovědí představoval klíč k objevení atentátníků. Všichni jim prozrazení byli zatčeni a jejich následné výslechy vedly až k objevení úkrytu v kryptě kostela a v zápětí k bleskovému zásahu gestapa. Zrada vytrhla stavidlo a příval sebou vzal všechno, co do té doby pevně odolávalo. Před 16:15 raní 18. června 1942 ukončilo téměř 800 mužů obklíčení kostela a ve 16:15 se hlouček gestapáků objevil před zadním traktem chrámu Cyrila a Metoděje. Začalo poslední dějství dramatu. Ať se Panvic, Frank i další snažili získat maximum informací, ani důvěrný informátor nacistů, velkopřevor řádu maltéských rytířů Franz Werner Bobe, nebyl schopen přesně popsat topografii podzemí. Nedala se tudíž vyloučit domněnka, že krypta může mít kanálové spojení s Vltavou. Následující drama v hrobce nemohl později nikdo popsat a obraz heroického 6-hodinového odporu čtveřice parašutistů je znám pouze tak, jak byl vykreslen poznatky zvenčí. Po vynesení mrtvého těla před budovu kostela v něm nacisté s pomocí přivolaného Čurdy identifikovali opálku, ale nevěděli, kdo jsou 2 těžce ranění, které už předtím nechali spěšně odvést do vojenské nemocnice s nadějí, že přežijí. Bublík zemřel cestou a Kubiš, o kterém nevěděli, že je atentátníkem, vydržel v nemocnici jen chvíli, aniž by nabyl vědomí. V příštích chvílích se Pánvic s šéfem pražského gestapa Geškem různými způsoby pokoušeli dostat obyvatele krypty živé. Na všechny výzvy, aby se vzdali a že se jim v takovém případě nic nestane, odpovídali parašutisté výstřely. Obrat v dobývání nastal teprve tehdy, když se hasičům podařilo úskokem vytáhnout okénkem krypty žebřík, který muži uvnitř používali k vystrkování hadic s proudící vodou. Současně gestapáci objevili uvnitř chrámu na podlaze širokou betonovou desku. Nejdříve kladivy, ale poté dynamitem ji zlikvidovali a před nimi se otevřelo schodiště do hlouby krypty. Několik z nich chtělo sestoupit, ale ještě naposledy jim odpověděli pistole parašutistů. Po chvíli pak už jen zaznělo několik jednotlivých výstřelů. Ani jeden z parašutistů nebyl zastřelen Němci, jak 19. června lživě oznamovali noviny. Ale všichni skončili v beznadějné situaci svůj život vlastní rukou, ranou z pistole do pravého spánku. Snad jen půl hodiny poté dorazil k veliteli obléhatelů příkaz od Himmlera atentátníky v každém případě uklidnit a uchlácholit, abychom je dostali živé. Bylo však již pozdě. Po dobytí kostela teror pokračoval a seznamy zastřelených dál plnily stránky novin. Vinou Čurdovy zrady se protektorátem valila vlna zatýkání a krutých výslechů. Při jednom z nich bylo zjištěno, že ve mlýně v Ležákách se svého času ukrýval jeden z parašutistů a tato malá osada pak byla za trest 24. června zničena ještě bestiálnějším způsobem než Lidice.
Nacisté se také pomstili všem, kteří se nějakým způsobem zúčastnili svou pomocí na přípravách atentátu a ukrývání jeho vykonavatelů. Spolu s příslušníky jejich rodin to bylo přes 250 lidí a většina z nich byla zastřelena v Mauthausenu 24. října 1942. Ostatní v lednu 1943.